Tak hezký večer, já jsem z Brna. Děkuju. Dejte. To tady v Praze vždycky funguje, jo, že se lidi zasmějí a podle toho poznám, že nás Moraváky máte rádi, že jo. Takový icebreaker pražský, jo. Ale jako víte, že občas je teda mezi těma dvěma metropolema taková tahanice spíš ze strany Brna. A já vždycky říkám, ty, ale ty Pražáci jsou skoro stejní jako my. Ne, fakt. Mají podobnou stavbu těla, že jo. Akorát tak legračně mluví, že? No ale jinak jsou podobní, mají svý sny, že jo? Mají svý vnitřní temné stránky jako my. Prostě to můžou být i fajn lidi, jo? A stejně jako my na Moravě mají i děti. Se vám chystá se tady někdo mít dítě? Co? Viděl jsem, že pár mládenců znepokojeně poposedlo. Sás, nebojte se toho. Nebojte se toho, já mám syna, zrovna dneska mu bylo 17. Už mě přerostl, už po něm dědím boty. A není se čeho bát, jo. Není se čeho bát. Já jsem si udělal takovou malou SWOT analýzu, jestli mít dítě nebo ne, jo. Analýzu rizika příležitostí. A přiznám se, několik takových menších minus mě tam vyšlo, jo. Řekněme, že jedno takový menší minus je, že se najednou ve vztahu ocitnete na pátý koleji a někdo vám odpojí lokomotivu, jo. Pak tak zjistíte, že když jdete do kšeftu, tak nehledáte slevněný Plzně, ale hledáte dětský příkrmy, jo, což bývá někde úplně jinde, jo, takže asi tak půl roku se potom krámě motáte, jo, než to identifikujete. Ale je tam taky jedno obrovský plus, který vám vysvětlí matka vašeho dítěte. Vy najednou zjistíte, že se do práce chodíte bavit. Fakt, to je prostě legrace a já nevím, čím to je, jestli jako ta matka toho vašeho dítěte se nějak propojí s vaším šéfem, protože on to zjistí taky, jo, takže má takový ty hlášky, je to legrace, jo, bavíš se dobře a vy se bavíte tím víc, čím vyšší máte hypotéku, jo. A potom přijdete domů, plně zrelaxovaní, jo. Tam se zatím dělá něco hroznýho, jako třeba příprava kašičky. A to děcko takzvaně nafasujete. Aby se taky ten den něco udělali, že? A ne se jenom bavili někde v práci se šéfem. No. Ale nebojte se toho, já jsem fakt objevil několik triků, jak tímhle s tím proplout. Jo. Někdy se třeba stane, že to děcko začne v noci řvát, úplně zbrunátní, jo, naběhnou mu žíly a řve hodiny, jo. Buď to má prdíky, nebo vás prostě chce jenom tak srát, jo. Dá se to vyřešit velice elegantně. Jdete si lehnout do obyváku, vyřešeno, jo. Pak taky někdy to děcko nafasujete na ven. V létě je to brnkačka, prostě dáte ho do kočáru a jedete si dát pivo někam na zahrádku. Horší to teda bývá v zimě, to můžete jít na svařák, ale tam hrozí takový nebezpečí, že to dítě takzvaně promodrá, jo. To ty matky nemají moc rády, jo. A přitom třeba staří vikingové, když se narodilo děcko, tak ho hodili na hodinu do sněhu, jo. Aby se jako ukázalo, co z něho bude, jestli to nebude nějaký neduživý jako zoufalec, jo. Zkuste to udělat dneska. Zavolají na vás sociálku, jo. Ale abych teda byl upřímnej, pro nás, pro chlapy, to děcko začíná být skutečně jako něčím zajímavý až tak kolem 3 let. To už je totiž schopno boje. To jako poznáte, když s ním vyrazíte na pískoviště, jo. To je vlastně takový malý oktagon. Nebo spíš gladiátorská arena, tam se pohybují ti malí gladiátoři, jo. Akorát, že místo mečů mají lopatičky, že místo trojzubců mají hrabitka. Místo helmy mají kyblíček, jo. Místo brnění mají ty plenky na sobě. Ale ty fajty jsou fakt jako stejně tvrdý, jo. Jsou to prostě to pískoviště zbrocený těma slzama dětskýma, jo. Jsou tam poházený zuby. Mléčný teda, naštěstí. A tam už můžete vidět, co jednou z toho vašeho děcka bude, jo. Zero or hero. Sráč nebo hráč, jo?
Já jsem na základě toho vypracoval, já tomu říkám, Vyčarův kyblíčkový predikční test životní úspěšnosti. A má několik úrovní. Já začnu úrovni 0. Vy tam prostě vypustíte toho svého kluka, někdo mu okamžitě sebere kyblíček. A on se ještě rozbrečí, aby vás ponížil před těma matkama, jo. Co se dá dělat, no? Bude to hodnej, citlivý člověk. Bude dělat nějaký neziskovce, že jo? Jezdit městskou hromadnou dopravou. Jíst tofu. No ale co, no? Tak i takový lidi jsou třeba, že? Někdo musí sloužit. Tak. Pak je teda úroveň 1. Ty vy ho tam vypustíte a on někomu sebere ten kyblíček a ten sralbovka se rozpláče úplně jako nešťastný. Tak to si říkáte, ten asertivní dareba. A koupíte mu bonbonky, jo. Ale pak je úroveň 2. Že ho tam vypustíte a on sebere kyblíčky všem dětskám, co tam jsou. Tak to víte, že můžete vypovědět důchodový připojištění a koupit si Harleje, jo. Ale je i úroveň 3, zase o 1 vyšší. A to sice, že ho tam vypustíte, on všem sebere ty kyblíčky a z toho písku, z jejich pomocí postaví Taj Mahal. A to jako cítíte, jak ty matky najednou na vás koukají, jo. A cítí, že je minul genetický jackpot, jo. Děkuju. No ale je ještě jedna vyšší úroveň, že ho tam vypustíte a on s pomocí naostřených hrabítek přinutí ty ostatní děcka, aby z písku postavili Taj Mahal. Tak tyhle lidi jednou budou kolonizovat Mars, že? Ale radši si pak necháte udělat genetický test, jestli je to vaše, že? No tak mimo klukovi samozřejmě ten kyblíček sebrali. Vraceli jsme se domů tramvají, ještě jsem potřeboval dokoupit nějaký tofu na oběd sváteční, nedělní a stavit se v Člověku v tísni, jo. Měl jsem tam, zapomněl jsem vypnout počítač, tak musím se šetřit energie. A já jsem si říkal, co, no tak bude hodně a citlivé, nějak to přežijem. Co, tak já nejsem takový ten ambiciózní otec, co by to dítě do něčeho nutil, jo. Já to nemám moc rád, třeba mě přijdou rozčvihlí takový ty sportovní otci, jo, ti ambiciózní, co tomu děcku udělají z dětství sportovní galeje. To se mi teďka stalo, šel jsem si zacvičit do Sokola. Zumbu a teď, ne, to je fajn, jako takový. A teď, proč mě šel tady ten sportovní otec, který si byl vyzvednout kluka z florbalu a říká mu, ty jsi zdal po tréninku párek v rohlíku. To je to nejhorší, co jsi mohl udělat. A já jsem říkal, mohl by udělat horší věci po tom tréninku, jo. Třeba si šlehnout herák, jo, nebo já nevím, naplánovat genocidu, jo, nebo vymyslet něco úplně strašného, co spoustě lidem bude dlouho otravovat život, jo. Něco jako třeba elektrosvink, jo, ale on si dal jenom párek v rohlíku, prostě. Nechápete, jo. Ale teda musím říct, že když mému synovi bylo 9 let, tak přišel s tím, že bych chtěl bicí soupravu. A já jsem si říkal, že to je ten moment, kdy ho můžu nasměrovat, jo. Doba chce chytrý lidi, tak jsem si řekl, teď ho nasměruju. Teď ho budu motivovat. A využil jsem k tomu Rockyho řeč ke svému synovi a říká mu, víš, svět není duha a sluníčko. Svět je drsný a zlý místo. A i když jsi sebesilnější, srazí tě na kolena a nechá tě klečet, když to dopustíš. Není důležitý, kolikrát inkasuješ. Ale kolikrát se dokážeš zvednout a bojovat dál. A ne, že budeš ukazovat na toho a stěžovat si, že nejsi tam, kde jsi chtěl být. To dělají zbabělci. A to ty nejsi. Mám tě rád. Takže když budou na vysvědčení sami jedničky, bude bicí souprava. No, musím říct, že si Náček teda zabral, učil se úkoly, všecko, furt něco rýsoval, jo, furt si mumlal tady ty vyjmenovaný slova, jo, v matice se zlepšil, začínalo to vypadat fakt zle, jako jo. Fakt zle, blížilo se vysvědčení a já jsem tušil, že se nám v baráku rýsuje mnohem větší problém, než když se hlasovalo o využití prádelny, jako jo.
Ale naštěstí jsem měl telefon na paní učitelku. Tak jsme lidi, tak jsme se domluvili, že? Dvoječka tam byla. No a dohoda zněla jasně. Samý bicí souprava. Smula. Aspoň vidí, že svět je drsný a zlý místo. Díky moc.